Ahoj, dorazili jsme do hotelu Harvey. Jak se to jmenuje? No, do Františkových lázní. Takže, jsme tady jak na svatební noci. Po kolika, po 15 letech? Svatební cesta. Jo, svatební cesta, no, zkouši. No, jinak vám ukážeme. Tady ukážu postýlku. No, lidi je klatovi. Počkej, Jaro. Kam nás pozveš teď? Tak počkej na dokoupelně. Tady je koupelna. Vypadá, že je vana, ale není strachovej. A tady je královský křeslo. Jo. No, mám si ručky. No Jaro, to bude noc. Jo. Tady je ručník a župany jsou asi tam. Ahoj. Tady máme nějakou šatnu, ještě nějaká skříň šatní. No, šedlící prkno, ale župany nevidím. Tak to asi vše, ne? Župany, župany, jachty. Ale fén, aha. Rádi, no a to už ale, to už zase, to je to kasa, to je banka, to je pokladná, ne, to je mikrovlnka. Ne, mikrovlnka. Tak jo, tak se jdeme přeoblíkat a půjdeme ven. Tak, právě jsme posvačili a za hodinku vyrážíme na taneči. V našem klubu. Jako jsme se rozjeli, lidičky. A je tady opravdu veselo. Přijeďte. Pondělí, středa, pátek. Jsme se rozjeli, zatrpíváme na babičku. Je po srandě. Unavená, Jaruška je unavená a kdo to všechno zaplatí? A vracíme se z flámu domů.
z muziky. Babička mi utíká. Tady Jaro, pojď sem. Kam utíkáš? Ne, díky, rovnou za nosem, otoč se. Jo, tobě je špatně. Tak už máš telefon, když je ti špatně. Tak, lidičky. Vracíme se k hotelu. Máme vás rádi, ahoj. Večerní procházka. Máme vás rádi. Yeah. Ahoj. Taky řekni ahoj. Ahoj.